Takže čaute lidi, mé jméno je Stvopy a chtěl bych se vás přivítat u mýho prvního videa, který bude takový informační a vzadu budete mít hozený můj gameplay z Rivals. Chtěl jsem vám říct, že chci natáčet Roblox a nějaký ostatní hry, třeba CSko, s mými kamarádama. Ještě bych chtěl poděkovat, super videa. Je to můj kámoš, který mi se vším pomáhá. Hodím vám tady na něj link dole pod video. Dejte mu odběr, je to fakt frajer. A chtěl bych vám říct, že bych chtěl natáčet Rivals, ale můžete mi do komentu napsat, jaký byste chtěli, aby jsem videa natáčel. Třeba jestli chcete, aby jsem natáčel třeba GeoGuessr nebo nějaký ostatní hry. Nebo mi napište nějaký minihry do Robloxu. To je asi všechno, co jsem vám k tomu chtěl říct. A můžete si užít gameplay. Tak čau.